Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího herního videa a dneska to bude trošku specialita, protože tady nejsem sám, ale mám tady sebou hned čtyři moje kamarády a YouTubeoví přátelé, dá se říct. Je to Stera, ahoj. Čau. Flygun. Já nejsem tvůj kamarád. Zdeněk, neboli Raider, tady. Čau, čau. Přezdívky, a Jirka. Ahoj. A dneska, jak určitě poznáte, možná i z názvu a i tady z toho náhledu, tak budeme hrát minigolf, respektive přiloženo minigolf s přáteli, nebo s vašimi přáteli. A kluci už hrajou, oni na mě vůbec nepočkali. Jedem. A já to teda, já jsem tady zkoušel jenom chvilku předtím. No jasně, a dopadne to tak takhle. Stera samozřejmě vyhraje, to víme. Jako. Ono, super je to, že tady nejde o... Oh my god, že nejde na čas, že jde prostě, že si může dát, víš co, máš dvě minuty a prostě střídej si, jak dlouho chceš, jak dlouho potřebuješ. Jasný, Jirko, tak tohle bych nechtěl. Propad, Jo, takhle to budeme zkratka. Jo, zkratka, já taky, Zdeňku, já taky. Je tam nějaká díra? Jo, tam je díra. Jo, uprostřed, na začátek. Oh, double booty. Dobře, Pedro. Já jsem poslední. A Fly zase dva, ne? Fly jsi tam na dva? Dělej. No já jsem se trefil do té díry na začátku a propadl jsem dolů. Já myslím, že ta díra je tam uprostřed, takže jsem tyho vyplejtoval tři pokusy. To je dobrý Fly, no, trefovat se do díry, to bude prostě. No jo, no, mám bela praxe. Ne, to jsem udělal špatně. Ne, udělal jsem to špatně. Ty jo. Ty kráso, je to, dobře, Zdeněk. Zdeněk to dal. Jo. To je pardál. Hole in one. Ne! Ne. Jaj, dámy a pánové, se Zdendou vás očekáváme v díře. Ne. Já už jsem A Jirka už taky. To si děláš na mnou, spadni tam, yes. A co Stera? Já si tady hraju. Stera, Ne, to je hňup, děti, dívejte se na ně. Tak takhle se pokazí celá hra, ty vole. Takhle se kazí kariéra. Golfisty. Já se na to vykašlu. Neboj se, i Tiger Woods měl někdy přešlapit. Jak se mu dařilo v té testovací hře? Jak to říkal, ne? Ty vědě, kdybych takhle hrál potom. Dobře, poslední, dobře. Já vás doženu, vole. Co to je? Ty vole, skoro hole in one. To dáme. Ne! Ne, já jsem se nepřekulil, Petro. Já taky ne, Zdeňku. Já se to malé. Jo, Stere, kolem toho projel. Ach jo. No, co se kutálíme? Já taky se furt na to čekáváš, do toho moc cílim. Střílejte. Okay, jdu. Ne! Dobře, Pedro. Jo. Ne, Zdeněk bude lepší než já, tak to ne, to nepřežiju. Ale v pohodě, zatím, ty vole, 12, to snad není pravda. Flygun, tyjo, 2-2-2. Ale Zdeněk, jak to no tak tady je osudová. Tady jo, no. Tady je to osud. Ještě osud trošku větší chtěla dát. Škoda. Tady to bude těžký na tu sílu, tady to bude těžký. Ajajaj, yes. Jo, Jirka to dal. Eagle, hoši, Eagle. Prdele! Klid. Stera, Eagle. Fly, jak se máš? A jo, už dobře, taky díře. Já se na to prosím vykašlu, ty vole. Co to je za hru? Konečně hra. Stera se stydí kamery. Já se na to vykašlu. Hej, ale prostě jak mi to šlo nádherně v té testovací hře a teďka prostě 30 minut jednokolo. Stero, prostě nekecej, v té testovací hře si byl ještě horší, co si tady vymýšlíš. No jo, pravda, no. Je tak, dámy a pánové, když už jste skoro u svého životního cíle, ale zase spadnete. Přesně. Je so close, hey, ale still so far. Stero, pojď, dobrý. Stero, já mám být za dvě hodiny už úplně někde jinde, jo, jen říkám pro jistotu. Natočíme to znova. Hele, buď v pohodě, já to střihnu, buď v pohodě. Ale já to nechci, já to stříháš, tady není co stříhat. Kolik, je tady nějaký maximální počet? Ne, akorát čas mu tady vyprčí. Ne, 14. Až nervy mi dojde, to je to, co mi dojde jako první. 12 trků maximálně. Stero, mohl bys prosím... Na první pokus. Stero, mohl bys prosím ještě takhle rychle zapnout webku, jenom takhle narychlo? Já si myslím, že všichni by byli zvědaví. Zvědaví na tady se musíte odrazit od toho. Takže jako hodně, jo? Jo, jenom se odrazíte. No, já jsem vypadnul úplně ven. Já taky. Vy se s Zdeňkem skáčem spolu, takzvaně. Já srandu. Jo, teď zase málo, jasně. Tak to bude špatný. Ne. Ne, ty vole, jsem na obrubníku. Ne, tak to kurňa. Ne, to je strašný tady to. To není možný. Ty vole, to nejde. Pojď, yes. No, počkej, až budete přeskakovat tady. To je horší, no. Ty vole, tak já jsem zpětlý. Ježišmarja. Tak chci zde pokazit. Tady, tady na druhou stranu. Ne, Lamy. Ne. Kdo dá teďka 10 bodů, co Fly? Ne. Bych nechtěl takhle to nedávat, ty vole. Yes. Cože? Ne, já jsem to přeskočil. Ty vole, tak to nejde dát tohle. 10, já mám už 10.
Ty jo, 11, ne, teďkon. No, tak já jsem špatný. Stera to dal na 5, jo. Ale Stera, dobře. Ty vole, Petr, co to bylo? Ty jo, ale první tři místa 18 bodů, hoši. Ty krása. Flagana vždycky ukáže cestu. No, jasně. Jasně. Říkám na Flagana vždycky. Jo, Flagana ukáže cestu. Stoj, stoj, tuníčku. Já vám ukážu cestu do pekla, pánové, maximálně tak. Oh my god. A tady už to je. To je ono, Petrouši. To je ono, krásně, Pedro. Birdy, nice. Birdy taky, tyjo. A do kterého, do toho pravého nebo levýho? Do toho levýho jsem to dal. No, ten levý je tady. Pravej ne, Jirko, pravej ne. Kruci. To je rozbité. Co? Tady chybí nějaký ukazatele, nebo něco jako, že kudy mám chodit. To snad není pravda, já prohraju. No jo, o tom to je pravda. Je, tady se musíte zase odrážet. Tože? Co to bylo? Jak jsi to udělal? Ne! No jo, no. Excelentní. Go fly. Tero, čau. Ty brďo. Počkej, když mi to vždycky úplně vyhodí, kam? Stero, čau. No ne, to je to nemalej. Kam mám namířit, tyjo? Jo, tady. Jsem tam, Pugi. Ty brďo, fly, jak nás úplně drtí, ne? Ten youtuber, ne? Ne, počkej, kud má ty, vole. Ne! Cože? Já mám 5 už, Jirka? Teďkon 6. Já šel vrchem. Aha. Jirka to přeletěl jinou stranou. Ne, tyjo. Když trefíš ten vlevo, ten slow, ty to hodí doleva, no. Tak to je fajn, že jste nám to řekl. No, ale to je riskantnější. Ach ty jo. Ty brdě, Stera mě dohání normálně. Ale prosím vás, pánové, já bych poprosil o chviličku, aby jsme se zaposlouchali do této hudbičky. Jo, hole in one. Ty vole, skoro. Ty krása, jak jsem to trefil. Oh my, to jo, hej, ty vole. Lol. Ty brdě, tak tady to bude špatný. Nice. Ježišmarja. No to jo, ty jsi to letěl ty spadl. Hole in one, to víš, že jo. Dal jsem hole in one. Já vidím, no, dobrá. Fakt si dal? No, halu, úplná. To si děláš srandu, ne? To se nesmí, ale ne, nebo jo? Nesmí, no. Zavolejte golfovou policii. To jsem jenom já, ne. Jirko, ty jsi zapomněl, že se nesmí být dobrý? Zavolejte super, no. Tak už je to tady, už jsem poslední, je to tady. Zavolejte policii do bránský. To je nějaký Inception, ne? Tohle to... Vole. Lol, jak to zrychlilo? Ne, já jsem skočil. Já spadnu. Golfový Inception. Ty brďo, ne, stůj, dobrý. Ty vy jste standu. Dobrý, ale normálně. No jo, děkujeme. Vy jste strašně dobrý. Díky moc. Učilně ten nejlepší. Děkujeme, yes. Pedro. Ty brďo, všichni za tři, dobře. Hezky. Devátá jamka nám šla. Co je tohle, kam jako jí, to si můžu vybrat? Jo. Yeah. Ne, doprava, tete. Tady bacha, nejsou okraje, jo. No jasně, no. A dívej, jak to flaga má naučený, ne? Jo, má úplně mega. Jo, no jo, ticho, pánové. Flaga je dobré. Flaga, mohli bysme si dát Golf with Friends, to jsem to je dobrá hra, nikdy jsem to nehrál. Nikdy jsem to nehrál, jenom jsem o tom slyšel. Yes. Tak pojď, Zdeňku, pojď. Ty brďo, Zdeněk, hele. Oh, dobrý, Zdeněk, ale ty jo, už vidíte, už jsem třetí. Ty brdě, a Zdeněk je první, jo? Si děláš srandu, Zdeňku, ne? To, ne, tak, tady si zaplaveme. Tady do vody, pojďte, pojďte za mnou do vody, hoši. Zdeňku, ty jsi mě jenom zklamal. Fakt. Nasaďte rukávky a myslím plaveme. Myslím si, že jsi dobrý. Ují, tak to je ta nejhorší hra na světě. Takhle funguje golf. Ano. Jo, takhle, no jasně. To je reálný takhle... simulátor. Takže jsem musel... Můžeš pak skočit, jo, jinak. Aha. Ježiš. Ideál, jo. Já jsem vyskočil úplně pryč. Super, bomba. Dobrý. Jirko, fakt dík za to skákání, to byla dobrá rada, to se mi líbilo. Ale to se dá tam na ten most přeskočit dřív právě. Jo, to já radši dělat nebudu. Double boogie. Tak kluci, musíte na mě počkat. Já se ještě plavím. Já se ještě plavím. Já se ještě plavím. Ne, ne, nejď zpátky do vody. Ježišmarja. Já tady vždycky říkám, že ta voda je zlo, tak to je jednoduché. No, brdě, proto nemůžu plavat. Co tady dělá, vidíš, ale... vidíš, Stero, tenhle golfový míček umí plavat a my ne. No, ale jako to je správně, víš co? Pedro se zastavil na golfce. Já prostě špatný, jako špatný, hoši, tohle to je... Mě by zajímalo, co je u pyramid dělá voda, jako. To je oáza, ty brdě, 7, no, no ne! Sedm, no. Stero! Sting, vole, cink, ne, to je jenom Fata Morgana právě. Já si myslel, že Stero je kámoš, prostě vidím, že... Ne, no. Kurňa, to musím dát na půl. Nice. What the fuck? Ty brďo, ne. To nemyslí vážně ta hra. Ups. No a tohle je mega těžký. Tak tohle je mega těžký. Wait for stoj, it. Stoj, ne, kurňa. Pane bože, ne. To
To je proti evropským normám. A tak to je nějaké rozbi... No jasně, vole, zpátky na start. Ne, co to? Ježišmarja. Čekám vás díře, pánové. Ne! Zatím to ne, tam hřej! Ne, Zdendo, zahřej to tam! Ježiši! Dobře, Pedro! Ale tak yes. To je prostě, vole, debilný hra tohleto. To bylo dobrý, tyjo. Ne, ježiš, co jsem to udělal? Pane bože. Jako, teda kluci, ježiši. Myslel jsem si, že minigolf bude jako pohodička, jo. Že jako leháro, nuda a tak. To ono ne... nám dává tady, co? Fuuu, ach jo, Zdenda jak nám... Jo, Zdenda, no. Musíš no, šikmo. Je... No, neříkej. No teď, rád... udělal... teď! Počkej, klid, nestresujte mi to nejde, když nepředíme. Teď! Já jsem tak věřil a teď se můžeme polit. To je jednoduchý, řekneme teď a střílej, teď! Teď! No tak ještě chvilku díl. Teď! Jak jsem mu napustil ten bojek... Teď, Stero, teď! Už je pozdě. Stejně končí. Stejně končí. 14. Tak se mi to líbí, Stero, tak se mi to líbí, tak se hodně. Stejnej se poslední, Pedro. Já vím, no. Kýkám teď? Aha. No já jsem spadnul, fakt super, no. Pohodě. Někdo to musí Zdeňku. Dělat. To, jsem musel čekat, ne? Ty brďo! Jsem kutálet, vole. Čau, Pedro. Jo, už tak, už. To se měl dá větší. Na kolik to dodáváte? Už jsem tam. To si děláš randu. Já to přeletěl už třikrát. Ty brďo. Kolik máte úderů? A asi tři. Sedm. Zdenda jenom tady vyvrhel. Já čtyři. Všichni tady 8, 7, já 3. Tyjo, to není možný tohle. Já sleduju to. Kdo to byl ten smích, kdo byl ten smích? Já taky sleduju. Nikdo. Ne, to není možný. Zase. Hej, si děláte srandu, ale ne. Jo. Dobře, Pedro. No. O mantinel tady. Tak já konec, no. Co, ty jsi prohrál úplně? Ježišmarja. No, Jirko, jako já takhle, já toho nemám daleko. Tak. Pedro to... 74, no. Kolik to je pár tady na tý? 4, jo. Taky 4, jo. Máme se trefit do držky té swingy, jo? Ano. Ah, jsem tam, yes. Už mě spolkl, easy. A co teď? To je až tam úplně vzadu? Jo. To je na dvakrát. Ty vole. Ty já taky málo. Jo, takhle, aha. Kurňa. Stoj, ne, on mi to vypou... Ty brďo, to snad není pravda. Já tu hru začínám fakt nenávidět. To je úplně nějaký dungeon tady. Jo, tu máme jít ještě tam dál, jo. Ty brďo. Zdaleka nekončí, o ty vole, Anubis. Ty krása, to je nějaký úplně kurňa. Tady drsný, ne. Lol, jak nám svítí ty míčky, to je pěkný, ale. Jeď. To je ideál. Yes. Tak to mám na hodně tohle vše. Ale na pět, ne. Na pět to máš, Zdeňku. To ne, no. Máme světelné míčky, Star Wars míčky, to je paráda. Jo, Zdeňk je tady venku, ještě už ho vidím. Aha. Ne. Jirka je tam, a Zdeňku? Ježiši, osakuda. Nechtěl bych. Nejhorší. Ale furt vedu tvé o 8, to není možný. Ne, počkej, cože, o 12? 50, 64, kluci, pojďme 48, se chvíli nebavit o skore, já bych se bavil jenom o skore právě v tomto videu. Já bych se nebavil o skore možná, já si myslím, že to je úplně zbytečné. Cože, tady jsou díry? Ne, co to je, vole? Ne, to je jako věc, která je úplně zbytečná podle mě, řešit nějaký skore. To si až srandu, ne? Yes. Ty brud, já se trefím přesně do díry, super. No, to je životní účel. Tak. O, jinak tak, ale to je čo? Dobrý. To je kvalitní matroš tady tohle. Jo, Pedro. Stéro, že to mineš, viď, teďkon. Sakra. Ty jsi chtěl, vole, to by si chtěl. Hrozně, protože ty seš ty brdě, já zase budu poslední. A že Zdeněk, jak mu to ze začátku nešlo, tak jak se vyšvihnul a teď zase mu to nejde, no. Chlapcovi.
Říkáš, ty z posledního místa tam na nás děláš bomba. Tak jako tady je rozdíl v tom, že Zdeněk jde pomalu, ale takticky. To je pravda. Se mu to trvá, ale má to na mým strku. Už je to tak, 7. To je zase tohle. Jo. To musí udělat. Ty brďo. Já nevím. No to... LOL. Dobrý, asi jsem to udělal. Co si děláš stranu, ne? No, tak já ne. Já ne, já taky ne. Amatéři. Jo. Zdeňku, dobře. Nevím jak, ale je to tam. Jo, takhle. Tak ale to je nějaké hovno, tenhle level. Ale kurňa, no to je, máš pravdu, Stero. Ty vole, mě to vrátilo od tý... Ne. Jako... Mě se chce skočit tady. Kde je moje maminka, když člověk potřebuje? Ach jo. Yes, 4. Tyve, já jsem to taky přeskočil. 4, zase děláte srandu. Ne. Tyve, hoši. Aha. Hoši. Já jsem furt na startu ještě. Ty brdě, tak to ne. Ty jsi to hrál fakt na 4, Zdeňku. No jo, opravdu. Ty jsi to hrál, no. To není možný, Zdeňku. Ani Astera 6 a už se blíží k první překážce. Ty brdě. Jej, wow! Jo! Hey! Jo! Chlapec už jatý, nice. Jste to vidět totální play teďka? Dobrý. Ne. Dobrý, saved. Ach jo. Tady jsem vůbec nejel tudy, já jsem prostě přeskočil. No, já taky nějakou milem. Asi no. Já vím, je... já vím, proč jste někdo takhle zdržoval na začátku, jak jsme na něj čekali všichni. Dělal na guide. Projel celou tuhle tu mapu, úplně guidy hrozně, úplně to tam pošetil. Jo, ty krásy, já padám úplně dolů. A teď si to tady dáváš, jo. Wii! Jasně. Ne, nepadej. No, nepadej. Ale skoro na 2. Oh! Jí mě to bylo Stero, jak jsi to udělal? To má zavole, mě cinkla. Dobrý, mám bugy, to je v pohodě. S tím, se smířím, s tímhletím. Zdek, ten už mi nezajímá, ten je na opačném poli tabulky. Zdek, ty vole, hraje s někým jiným. Ale Jirka padá. Jirko, teď musíš dát 10 a já 1, jo? Ticho. Chápeš? Ty cože? Co to? Já jsem, podle mě jde špatně už. Je to jsme, Pedro, vole. Jak jste se dostali? Já nevím, jak jsem se dostal. Jak dál? Já vůbec nevím, kámo. Hele, já jsem u toho, u jamky, za chvilku. A jdi někam. Aha, už vím, dobrý. Ale zde, jak to, že je tady už Zdeněk? Já co tady dělá, lidi je tady kousek. Je tady za Zdeněk. Kde, jak se tady vzal Zdeněk? Čus, ne, Jirka je tady, sakra. Po schodech, ty vole. Já na Jirka mám jít, a neopre, jak se tady vzal Zdeněk? Ty brdio. Na 3 jsem to dal. To vůbec nevím, jak jsem dívej, tohle dal. Dívej, kde je Flygun, dívej, kde je Flygun. Tam jsem byl taky, to jsou ty schody, ale nechtěl bych si jet dolů, to by bylo no, co to? Jajajaj, to si dělal. Jaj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 
Ne. A ještě dějte, jsou to na jiný den, to je na dva, to nedá bohužel, chlapec. No jo, no. Hlavně, že se vidím. Ale 35 je taky dobré číslo na jednu jamku. Tože, 105. 74. Ty vole, no. Zdeněk diskvalifikován. Dobrý, rematch. Já chci, já taky. Chci testy na steroidy, Zdeňku. Já bych dal... Já bych dal s jinýma těma. Mě kvůli vám, ty vole. Dáme s jinýma těma kuličkama. S jakýma jinýma? No tam se dá nastavit, že byl jiný. Tak dáme s jinýma kuličkama. Takže dáme si custom a dáme si teda... Dáme si tu první mapu, dej tam tu obyčejnou. Dáme tu první mapu a chcete teda... Ne, dej tam úplně nějakou, kterou jste ještě nikdy neviděli. No my jsme viděli, tady jsou tři jenom. Aha, tady tak jsou tři nic, jenom. Tak tam takže chcete, chcete... Čekej, dáme... Ta třetí je moc komplikovaná už. To je už ta takže necháme to úplně normální, nechám to úplně normální. Jenom s tím, že tam budou náhodné ty míčky teda, jo? Jo. Jo. Já se cítím tak šťastný, jak to hraje, ty vole, ta hudba. To je fakt dobrý. A cože to dělá ty míčky nebo co? Hele, to poznáš. Hnedka to poznáš. Tak jdeme, jo? Tak, kdo má cylinder, přiznejte se. Tak já mám nějaký čtverec, dobrý, ne? Já vůbec nevím, co mám, já jsem na to... To má každý něco jinýho, jo? Jo, já mám čtverec taky, do kostičku. Ty vole. Jo, já jsem vyskočil ven, super no. Jirka hraje Minecraft. Ty kráso, tak to je hodně špatný tohle. Ne, já mám... kůžel. Kůžel, to je pěkně blbej, že jo? No, takový tampon. To je úplně hovadina, ten kůžel, no jasně. Tamponák. To nebyl kůžel. Válec. Já válec. Nevím, co mám. Já mám, já mám minci. Já mám míček, pohoda. Hole in one. Já co? Taky ne. Hole in one.
Tak. A co jste měli jako? Já měl kuličku prostě, no. Já jsem měl takovou jako minci, ve tvaru mince, takový jako placatej. Takže puk. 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 Měl jsi hokejový puk. Měl jsem puk. Aha, já mám, co to? Mám bajco, vole. I ta hra mi musí připomínat, já že mám hlad. Ty mám kuličku. Taky mám marshmallow, pojď. Dobře, marshmallow, pojď. Pěkně marshmallow, Jirko. Yes. Pěkně marshmallow, prý. Zestera. Co to? Hmm. Jo, easy, easy poslední, easy. Ale jenom o jeden. Tady jsem strávil minule tolik co času. Co jsem, zase mince? Ne. Jej, hned na první s kostičkou. Dobrý. Jeď. Stera zase před svým cílem. A nejhorší je, že já jsem měl kuličku, prostě klasickou. Tak to bylo hustý, Jirko. Tak tohle bylo hustý. Cože, co to, jak se zvrátil zpátky? Dal já zmrtý, to nechápu. Ach jo, to nebylo hustý, Jirko, to bylo hustý. Jo, já mám vajíčko. Mhm, super, bomba, to chceš. Já mám kostičku, kuličku. To chceš vždycky. To. Proč nemůžu být něco normálního? Ta hra tě nemá ráda, Jirko. S tou kostičkou určitě tak nejde, vej, Zdenku. Ne, úplně vidím, jak tam chodí a mlátí do té kostičky. Na to už tutoriály nenajdeš, co, Zdenku? Já to víš, jo. Tady velký zase skok, jo. Tady velký Ježiš. Skok. Aha, tak to už je jo. Dobrý. Aha, to, fakt to velký. Nevím, co to? To nevím, že jsem dal tohle. Dobrý. Co to? To je moc velký. Jak to lítá jenom ten puk. Zdej, který má hokejový zápas. Ale hele, jak to lítá jenom ten puk. Co to? Cože? Dobrý finish. Proč já mám nejvíc? Kde je jamka? Zatím. No jasně, já mám trojúhelníček, ten je pěkný. To mám taky, ne. Ty taky, Zdejku. To jsem měl já. Ježíš, ty neblbej. Ten ale blbej, protože on se zastavuje v kopci. Jsem nastavit, jak máme jo, všichni stejný zast... tvar spíš. To tam není, myslím si ani. To nejde prostě dát s tímhle. To je strašný. Jo, Stera nám utíká, pozor. Jo, no. Stera, no. A klasický, Stera, jo, jak u toho Hitlera. No jasně, já tady s váš mluvem budu něco zkoušet, ne? Prčit. Kam se s tím mám dostat? Ne, stoj, stoj. Nice, to je ono. Tyba, tohle vůbec nejde. Ne, já jsem to chtěl tam. No, tak dobrý, no. Jo, Fly, to je ten nejhorší víček, vole, ty do toho právě, že to je teď jsem to tam trefil dobře, hoši, s marshmallowem. A to vypadá jak normální míček, ale není. To se strašně... To je nějaký popcorn prostě. Či kde? Jo, to je taková ta dračí doupě kostka, víš co, 20 stěnů. Jo. Ne! To ne! To ne! Dobře, Jirko, dobře, tak se mi to líbí, tak se mi to líbí. Já jsem tady ale... Tak. Co to můžu mít, bože můj? Ne. Co to? Ježíš. Aha. Ne. Jo, tam teprve, jo pozor, tam teprve sjedeš. Double boogie. Yes. Ty, já jsem ještě neměl vajíčko. No, nechtěj. Fakt? Špatný. Je to fakt dobré jídlo, zkusí to někdy dát na snídani třeba. Se slaninou, kvalitní. Co to? Počkej, já se nechám popostrčit, jo, ještě. V pohodě. Tak, já jsem se na startu výborně. Zdeněk tady. Tak jo. Zdeněk se stal... Zdeněk se stal pořenovým bězněm. Birdy, nice. Stero, zaber. Děj se, já nehraju, tohle je za mě. Hele, hele, a teď se zastavíš. Děj se, Ne, yes. Oh yeah. Skoro, Stero. Ale dobrý přede mnou. Dobrý pokus, fakt? No, protože jsi teďka dal na dva, že jo, já na sedm. No jo, já jsem dal birdie, no, teď chod. Ty krásno. Šlapu Sterovi na paty, šlapu mu na paty teď. Jo, ty krásno. Houbě kuličku mám. Ježíš, to je vajíčko, aha. Někam zmizel můj puk. Hezky, já měl normálně golfový míček. Já jsem měl, já mám něco jako, co divně skáče. Ne, to budou varlata. Ne! Cože to bude? Varlata. Jo, varlata. Ach jo. No a jsem předposlední, tak ne. Z druhého místa, tak to je velký skok. Velký skok pro lidstvo. Co to? To Ježiš, to je blbý. Ježiš, tohle je blbý. Nice. Tak já tady s tím kuželem asi nepřeskočím, ne? Já jsem to s tou kostičkou jakým malem nedal. Ale Pedro, ty jako šíšky, to prostě nejde nedat. To máš v tobě. Dobře, Zdeňku, tak se mi to líbí. Stero, kdy vyprchávají? To už jsem předposlední.
Přesně, konec doping, ty jo, došel. Motýl! Harry, jo, už ti na to přišlo. Jirko za 14, ne. Ty brďo. Ach jo. Ty krása. Tak kdokoliv nemá kuličku, tak ho... Já mám kostku! Já mám kostku! Já mám ten, tady ten blbost. Já mám kuličku, aha, Ježiš. Dobrý, ty vole. Aha, to nefunguje tím vlastně, nevím. Par, kámo, jak se mi to tam zatočilo. Birdý, ty vole, jo. Ty brďo. Jsi tam birdý, Zdeňku? Jo, jo. Ne. Jo, jo. Hele, a Jirka. Oh my god. Oh, už je to vyrovnaný. Jo, už jenom bobot zase. Už je to vyrovnaný. Proč mi tam pohrát? To je tohle tady za terčík. Musíš trefit terčík. Nebo jako technicky to nemusíš, no. Nemusíš, no. Já mám puk. Já mám smůlu. Ne, neklouzej se zpátky, ty. Ne! Boogie, Birdý. Ale Jirka je úplně nějaký chudinka ztracenej. No tak Jirka jako divěc, čím já to hraju tady jako. Yes! Jirka 75. Jirka tady není zrovna král v této hře. Já mám zase... Ne. Kostku. Já mám vajco. Jasně, jedině Pedro má štěstí, že tam proletí až někam na sousední pole. Ale... Slyším už rivalitu. Ne, do cizího ne. Ty vole, já tady mám zase ten... Počkej, jaký cizí, jo, to musím do svýho vajíčka, jo, do svýho toho, jo. Ne. Tak tam v jednom je tyčka, jo. A co jsou tady ty díry? To tě hodí zpátky. Mně se to furt utálí. Eagle. Ne! LOL, ne! Jo, to je černá mapa. Pedro. Co to máš, ty vole? Ty krása, já jsem se doma odrazil od z té díry ven úplně do hajzlu někam. Aj, je. Tohle ani nemůžu geometricky popsat, co to takhle je. Takhle ses narodil. O! Jo, a skoro. To je vajíčko tohle. Vajíčko, že jo. A Jirka je, jo. Ach jo, 9, no. No, moc mi to nejde, oči, nejde to úplně dobrý. To nebylo dobrý, tohle. Ne, proč nemůžu něco normálního? Prosím, ať mám něco normálního. Já mám ten pitomý... Kostička není tak špatná tady. Nebalónek. Teda. Ten puk je blbý. Ježiš, tam musíš jde zhora, jo? Ne, tam můžu jít zespoda. Ne, ale no tak. Aha. Tero, co je? Zastavíš se někdy tenhle... Dobrý, já mám. Ježiš, stará má to nejhorší na tohle. Prosím, ať mě to neodpalí. A o 3 dny později... Ne! Je ta... Easy. On se prostě nezastaví, já si jdu na zádech, já musím nejhorší je, že ty absolutně nedíš se, jak to bude, jak to jede, jo? Nic. Já vím, já jsem s tímhletím hrál taky, no, to je hrozné. Ajajaj. Dívej, bum. Dobře. No jako mohlo to být lepší, no. Ty brďo, my utekli kluci teďko. Prosím, ať mám míček, ježiš, ne, tohle je nejhorší. Tady by se mi fakt líbila kostka. Hole in one! LOL, já to viděl. Ty jo, flygun, ne? Toto. Cheater. Aha. Ty prdele, já jedu! Hey. Ale Jirka. Už se vezete, pánové. Dobře, a ještě tady. Tak to jsem čekal, že bude větší problém tohle kolo teda. To jo teda. Takový dva doskoky, tyjo. Ty brďo, teď musí fly dát za 10 a já za 2. Co to? Co to? No. Tak se mi to líbí, fly. To není možný! No napři! Konečně, když to mám. Konečně mám normální nástroj, tak napři. Ty brďo, no, hele, teď bych to mohl dát, Pedro. Pícekně. Yes, par, mám par, tak. Skočím vždycky do fly. Na 35 jsem. Fly, nesmíš to dát, ne. Nikdy nežeru vajca. Málo. Dobrý to je, já to vyhraju. Nevyhraješ, nemáš šanci. Já to vyhraju. Ne. Ty vole, to je fakt špatný. Tak asi to vyhraješ, no. Já to vyhraju. Asi to vyhraješ, to no. Patry. Ty vole, to je fakt špatný. Tak se utálí pomalu. Málo času. Počkej, Stero, počkej. Možná ještě tady bude. Ale, jdu ketálí do startu, tak to asi nedám, ale já to můžu. Teď co? Nice. Počkej, kolik to je teďka? Já mám teďka 73. Musíš mít po 12. Po 12 musíš mít. To dáš? Ne, to nesmíš. Nedáš. Teď to tam pěkně odráš od té klády, pěkně. A teď to musíš trefit a vyhraješ. Ne. Ty moje rebíza asi, no. Ne. Takže je to poslední. A
ještě k tomu jsem třetí, no sdílíme. No pozor, tam byly dělený druhý, třetí a čtvrtý místo, je dělený, ale že jo. Ale nikoho nezajímá druhé, třetí, dělej se kde první, ty vole. Hezky, hezky jste, no. Prostě, takže takhle, beru to tak, že jsem druhej, tuhle hru. Ano, v podstatě jo. Mě ta 14 tam zkazila celý život. Jo, mě taky podívej. Mě 18 zachránila normálně. 18 já odsud odcházím, jdu pryč. Já to už nemám. Ty brdě, já dál nepotřebuju. Mega sranda tohle byla. Kluci, já moc děkuji, že jste dneska přišli, bylo to super, mega mi to bavilo. Čekal jsem takovou jako skoro až nudnou hru, jakože mini, jako ten minigolf, ale vůbec to tak nebylo, bylo to úplně naopak. Takže mega moc díky. Jinak pro vás, pokud byste náhodou kluky neznali, tak linky na jejich kanály dám do popisku videa, určitě se tam podívejte, mají skvělý videa. Tuším, že snad Stera a Fly tuhle tu hru mají taky natočenou. Jirka podle mě ne, ten ji netočil u sebe na kanále, ale má tam jednu super hru, kterou jsme hráli teď předtím. A hádali jsme tam, kde je Hitler, takže na to se rozhodně podívejte. A Zdenda určitě taky něco má. Máš, co máš na kanále Zdenda za hry? Spoustu různých věcí, třeba Inside. Má tam spoustu, má tam spoustu, takže se můžete i podívat. A hokej tam budu hrát taky. A hokej tam bude hrát. Tak jo, díky moc, kluci, že jste přišli a my se uvidíme zase někdy příště. Ahoj. Doufám, že ne. Čau. Ahoj.